Na žrádlo, no. A ona, říkám, to, jako je trošku tlustější, že ji může dělat na žrádlo a líp se narychle se u naučí, jo. To má 28 kg, ale můžeme jí zvážit, je tam váha. Můžeme vejít, to je to Ano! Ano! And is it, if it's a puppy, small puppy, they can put it on the belt. This one, this one they cannot put on the belt, so they will not be able to. Hehehehe